bohatý továrník záhadně zmizel. Ráno se vypravil k dentistovi Krejzovi a když se vrátil, zamkl se v koupelně. Geniální policejní inspektor sluha Pazdera je podezřelý číslo 9, ty jste desítka. A jeho neskušený praktikant pan továrník slečna byl zavražděn. Ale to je strašné. Zahajují vyšetřování. Pane Kloboučníku, čím jste zabil továrníka? Špatně, hlavačku. Klidně mu tykejte. Rozpuštěný a vypuštěný. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.